u dalšího videa, dneska děláme další soutěž. Jdeme na to? Jo. Jo, máme tady barvičky a musí se trefit každý do jedné barvy a když se trefí, tak si veme odměnu a nebo když se netrefí, Natálko, co udělá? Zmlátím ho. A čím? Zmlátíme. Jdeme na to, jo? Tak jo, 3, 2, 1, teď. 3, 2, je hlavu dolů. Jedem, teď. Mlátit! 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 Jak mu to? Co to? Můžete pak zvednout, víš? Tak, výhra je 100 a můžeme jít na to 3, 2, 1 teď! Hej, to neplatí, sakr, vy se všichni domlouváte, ne? Nebo ne? Ty za taky jsi to. Jo, super. Tak si to vemte, jo. Super, další. Teď jde děda s babičkou. Pojďte, teď. Tak, připravte se. 3, 2, 1, teď. To není možný, vyhráli jste. Vyhráli jste. Vemte si výhru. Já taky. Jo. A ty budeš mnoho. Jo. Super! Natálko, koho zmlátíš? Babku. 3, 2, 1, teď! Wow! To je zaječí radost, toto. 3, 2, 1, teď! Jo! Jo! 3, 2, 1, teď! A 2! Pěkně! Ne. Teď! Super, no tak si vemte výhru, no, vy jste se zase taky nějak domluvili, to je jasný. Vemte si los a jde další! Čau!